Tak já háje považuji konkrétně doma na ty svý umělce větších rozměrů za velmi kvalitní mužstvo, trénou na tom celý rok. Jsou spolu dlouho pohromadě. Myslím, že, nebo furt říkal jsem to i loni, že ty body, nebo těch bodů, co mají málo, neodpovídají kvalitě. Takže já to beru jako velmi slušný mančáv nebo velmi kvalitní mančáv do té první pětky. 0-4, co tomu říct na domácím hřišti? Jednoduchý, no, soupeř využil dvou individualit, který mají v týmu, obou útočníků, jak z Meškala, tak z Ilvara. To rozhoduje teď momentálně v naší hře, protože máme útočníky prostě všechny u nás zraněný. My se hrajeme po vápnu a to je všechno. První půle byla taková nahoru dolů. S tím, že jsem říkal o půli, že kdo dá první gól, tak ten zápas zlomí, což jsme byli my, a nakonec si myslím, že jsme těch gólů mohli dát ještě v breakových situacích mnohem víc. Dvakrát čtyřku dostat, tak to je jakoby tragédie, no, ale my se nemůžeme na nic vymlouvat, prostě máme zraněný hráče, ale ty hráči, kteří tady jsou, tak by je měli nahradit, ale bohužel kopou kluci víc bečka než teď momentálně z nějakého širšího háčka, ale na to se nechcem vymlouvat, protože tak dostanou příležitost, nějaký body zatím máme, tak se to nebude zatím hrozný. No. Takže tam byl výborný center od Bartiče a já jsem se do toho položil a trefil jsem to k tyčce. Druhý gol, to stejný Bartič tam prohodil a šel jsem sám na golmana a to už by bylo, kdybych už to nedal, kdybych byl v křeči a naštěstí jsem tam dal, no, a vyhrali jsme, to je nejdůležitější. Čím dřív člověk udělá nějaký body, si oddychne. Jo. Samozřejmě tady jde o to, že nám se to prostě od nějaký půli února se nám zraní a onemocní dlouhodobě nějakých, já nevím, 5 hráčů, a to je prostě strašně velký zásah do přeborového týmu vytáhnout kluky z B třídy. No, vnímáme to tak, my chceme být furt dokole, že jo, furt odpovídáme rok a půl stejně, chceme prostě být do třetího místa a nejlépe tu soutěž vyhrát. Neříkám, že bychom měli být v klidu, kdyby jsme měli o 4 body víc, tak jsme třeba v klidnější než teďko, ale samozřejmě bude záležet, jak budou hrát ty týmy pod náma, no, pak uvidí se, no. Začátek jsem se trápil, měl jsem nějaký šance opět i na Čavce, co jsem nedal, a naštěstí jsem to protrh, tu 20. Jsou dobrý fotbalisti, kteří třeba nedají ty góly, nám se teďka střelecky daří. Uvidíme, teprve druhý kolo, je to vyrovnaný, ale chci to vyhrát určitě, no, jako, kdyby se podařilo.